na to. 3, 2, 1, start! No, lehce ulitej start, já si myslím, že to vůbec nevadí. Tady jsme na střižovickým vrchu zvyklí, že to není jednoduchý závod, rozhodně to není o půl minutě, ba naopak. Konec konců už to uvidíme při té následující kategorii, kategorii naděl 1. Ta už projede dva větší okruhy, které jsou posměněny pro dostačitelé na šlapací kolo. Pojďte ještě Eliášovi po... No a Olivier bude mít kolejnost a zvolíme do závěrečného třetího okruhy. Chyběl Sebastian, která to zatáčka udělala. Také do závěrečného kola. A Olivier je společně s tím, hele, to bude souboj. Jo! Generálního partnera tohoto závodu, dodavatel elektřiny a plynu do domácí. Matyáš bude druhý v cíli. Skvělý. No a samozřejmě velké potlesky pro Kubu Kaltmana, který si to tady taky pěkně obkroužil. Tři okruhy, já si myslím, že to vůbec nevadí, že mu byl... No a ještě Evička. I ona už tady projede tu startovní pásku. Za chvilečku jí máme v cíli. Pojďte jim ještě zatleskat poslední metry pro tyhle ty malý závodníky. Odmáčkneme si poslední čas a jdeme upravit trať, protože už teď budeme do kategorie naděje 1. Že holky, jdeme na to. Připravit, pozor, start! No a podívejte na to, tady ostrý start. Samozřejmě tady už se jezdí na 24-palcových kolech ve většině případů holčiček. Louča Bobrová z Aktivity Nový Bor, která přesedlala minulý týden z 20-kového na 24-palcové kolo. To vyšlápnout, pak už je čeká pouze průjezd panelkou, zatočení do cílové rovinky a nájezd do druhého okruhu. Lolinka Bobrová na prvním místě stále, ale Sovčaj stahuje. Problémy, ale ne. Tak a jdeme do druhého okruhu. Paráda a šlapeme, máme za sebou první okruh holky a ještě jeden okruh. Lola první, dej si tam trošku těžší, Lolo. Tak Anetka má za sebou první ten závodní okruh. Pojďme zatleskat vítězce z týmu Aktivit Nový Bor, Lola Bobrová. Super. No a samozřejmě z Rohozec a Molet Vývo, velké potleska, druhé místo pro tuto parádní závodnici. Nebo ne, Sovča Vídová uhájí to třetí místo, parádní práce. No a Adélka Obdržálková na místě čtvrté, devítkou nám také dofrčí do cíle Kamila Synáčková z Velkého Chvojina. A Emička Očenášková z domácího bicykl týmu Ústí nad Labem je také teď v cíli. Bravo, voláme a Karová z Ústí nad Labem taky zvládla tu trať na jim parádním KTM-ku. Anetka Losová, Anetka nám naskočila na kolo a podívejte se na ní. Anetku máme právě teď v cíli, pojďme jí zatleskat. Lenička Trousilová, pojďme jí zatleskat. Už jí dovezeme do cíle, paráda. Hezký Leni. 3, 2, 1, start! A podívejte na to, Kubík zkušeně natrénoval starty, ale rozhodně to nebude mít úplně dneska jednoduchý. Sice průběžně vede. Robin Vašíček, vypadá to za SK Svojkov Haven. Denise na třetím místě, za chviličku tady budeme jít kluky na výjezdu na panelce. Pojďte jim zapadnit, teďka drží jednou závod a podívejte na ty pecky, který dávají. To bude krásný souboj do závodu. Přihli tři závodní okruhy a bylo by to hodně a pevno. Ale Kubík tam do toho vletěl, ale naprosto zatím lépe zvládá Robin Vašíček tu trak. Odjeli. A je to takový rámci tréninku, co si budeme povídat. Neujeli prej. A Kuba Šorfu, na už tom velkým amuletářským kolu s týmu SK Svojkov Haven, je opět cíli na prvním místě. Suverén letošní sezóny. Kategorie naděje 1 a to nejenom tady v Ústí nad Labem. A podívejte na to. S 52 trochu techniky, trochu skoku. Robin Vašíček, Adastra Sokol Voltěž, Jirka Brada. Bicykl tým Ústí nad Labem, Jirka Brada, ale vy vůbec netleskáte, kluci a holky. Máme tady trojici nejlepších kluků v kategorii naděje jedniček. A teď se sedla a co nejrychlejší do cíle.
Filip a nakonec to tak dopadne. Filip Dulanský a Matěj Rubec těsně za ním v cykloservisu. Martin Richter, Elimonu, raz, dva, fit. Teďka tleskáme samozřejmě i Šimonovi Kalibovi. Děkujeme i prodejcům vozů Škoda Okim. Děkujeme samozřejmě i všem závodníkům, kteří teď už máme v cíli. Je to tak? Připravit, pozor, start! Podívejte na to, holky opravdu umí už závodit. To jsou velký závodnice, všechny samozřejmě 26-palcový kola. A rozhodně je to obrovský talent, stejně jako jsou právě ty čtyři, které jsou teď na trati. Melča Kusmanová, to čtyři tady poměrně sluší, ale podívejte, Kristýnka a Linda to nezná. Linda je těsně v závěsu, Kristýnka. Pro Neoču už je to závěrečných 50 metrů a zasloužený potlesk pro tuto domácí jestkyni. Hlavně bez pádu do cíle, skvělý, skvělý výkon. To znamená, že Kristýnka Lhotáková, Rohozec a Mulet tým si dojede pro druhé místo. Vypadá to, že Linda tam možná měla i nějaký pád v závěru, protože se nám ještě stále neobjevila na kopci a už je tam. Linda ještě musí zabrat posledních metrech, protože ji stíhá Eliška Havlová. Ale Linda je třetí. A Eliška na místě čtvrtém, poctivě sebrané body. Velká bojovnice taky rozhodně za připravit. Pozor, start! Hezky, Martin Šlambor s Jablonem. A Domčana tam rozskákal a jeli pozor na nohu, hlavně pozor na nohu. Pěkně rozstávali, jeli opravdu pěkně napínavě a nejinak to vypadá i... Vypadá to, že souboj o druhé místo bude hodně otevřený. Kluci se nám tam pěkně stílali a bude to velká divočina. A vidět, že se schováváte pěkně ve stínu a pořádně budeme fandit. Štěpán Kalaš. Tady si tady tu zatáčku, tady skáče ty překážky, samozřejmě má to tady najetý, natrénovaný. Kuba Trousil, Kubík těsně za ním. Tady máme Štěpána Kalaše. To suverénně, no a podívejte na to, s 23. Adam Šalanda. Ano, je to další domácí jezdec, Kuba Trousil. Sedla Martin Šlambor, nebo... Jo, nádhera, Adam přenosil a jako další přijel Tonda Šedivý. Padesát devítku má totiž dneska Tadeáš Munčinský. Ten to má jak mapník na kole, na horských kolech. Pěkně, Tonda! Už se ohlíží, už není kam pospíchat. Ondra Los a Dominik Slabion z aktivitu Nový Bor, který měl ten urvaný začátek, ale zvládlo to naprosto parádně, rozhodně. Matěj Obdržálek, jeden z nich. No a máme tady Míša. Míšu už tady máme. Připravit, start! Tak, trošičku špunt na začátku pro Emičku, ale Terka měla parádní výjezd. Terka dobrý. S Kájou. To je nově otevřená skákací arena. Elimon, vydavatel elektřiny a plyn živá. Děti, které už tady něco vyhrály, tak už si o co to nesli. Výborné. Pojď, zaber. Z raz, dva, fit obchodu. Okim, prodejce vozů Škoda, o který se závodí především v hlavních kategoriích. A tady už máme Emičku Křížovou, která se posunula na místo čtvrté. Já zdědila geny o svém tátovi, Terka si to vklidu. Na tobě máme přidanou tuto technickou pasáž, ač je relativně krátká, tak pro některá děvčata, které to nemají na je to, tak to může být trošku náročnější. A samozřejmě pojďte podpořit. No a jdeme do závěrečního třetího kruhu. Průjezd, poslední průjezd pod branou Elimon pro vedoucí děvčata. Kája Lánová, Karolínka Lánová. Hezky, Kájo, Kájo. Si s tím poradila opravdu nejrychleji a dnes rozhodně jí dnes nenechala odpočívat. Simča Hovorková, obě dvě holky z Ústí nad Labem. A Téa Vírová se ohlíží, ale už nemusí. Už si to pohlídá. Bronzová medaile, dnes jí bude pověšena na krk. Čtvrté místo pro Emičku Křížovou.
A opět důležité body. Raustová ještě rozparáděla svého amuleta a právě teď dojíždí na místě pátém. Peters Superior Cyclofit Team. To jsou barvy, v kterých jezdí tato mladá závodnice a právě teď ji máme v cíle na místě šestém. Závodnici, která nám dorazí do cíle a uzavře tuto skupinku, Adélka Šírlová. Paráda, Aďo. Kluci, jste ready? Připravit, start! Tak to bylo rychlý. Zacvakání. Žádný přetrhaný řetězy je vidět, že technika je v pořádku. A že ta síla ještě Petra Sagana a podobných portálů, že mezi kluky k tomuto pádu nedojde a že si to tady roztají pěkně kalusku na kalusce. No a máme tady vedoucího kluka Denis Vašíček a Rastra Sokol Vrotěž. Poodjel svým pronásledovatelům Viktor Wilk i tím druhým do party. Filip Oborník a za ním Prokop Sebránek. Přes kameny obtočili to se 17. Oliver Voska ze Slaného. Kášáře, který jezdí. No a my se máme podívat už na průjezd, protože kluci jsou tady po prvním a... Hezky, pojď dávej. Pojď, Vicky. Pojď, Viktore, a popa. Hezky, Vicky. Pojď, Vicky, pojď. Prokope, super. Pojď, ho, popa, dámy. Opět na panelce. Pojď, Viktore, hop, hop, hop. Škoda, že tady máme zvonec, který má být. Na pátém a šestém místě kluci z Ústí nad Labem. Tady vítěze, naprosto suverénního dnešní den. Denis Vašíček. Denis Vašíček a Rastra Sokol Vltěž. No a na místě druhém Viktor Wilk, velmi zaslouženě tady ten mladý závodňák se dojel pro stříbrnou medaili a na místě třetím neméně spokojený Prokop Sebrané. Tak jak se to rozdělalo na trati, tak taky to je v cíli. Filip Oborník místo čtvrté. Páté, šesté místo, podívejte na to, tady se bude ještě sledovat cílová kamera. 65. Péťa Sarkozy ustál před dotírajícím Míšou Řebejkem a nakonec už se nezapojil do toho boje Kuba Zeman, který už je měl na panelce opravdu 5 metrů před sebou, ale byla samozřejmě zasloužené potlesky pro Olivera Vosku ze Slaného, který v té nabité konkurenci dnešní dojel právě teď do cíle. No a samozřejmě zasloužený potlesk patří i Danielovi Kalibovi, tak mladšího v této kategorii pochopitelně Rostislav Miroslav. Jeho čas 12 minut a 12 vteřin. Prodejná. Připravit, start! Tak žádné zamotání se, trošičku vychylení ztratil, ale nakonec to všechno dopadlo tak, jak mělo. 3, 2, 1 a start! Ale Eliška to dává i včera na začátku. Holky dávají, Eliška se rozhodně nechce nechat zahambit a pojede kolosku na... A Mára přenosil jenom dva závodní okruhy. Třetím. No a Mára přenosil ve své kategorii naprosto suverénně vede před druhým Kubíkem Rančem, který právě za a myslím si, že i Kubík Ranču s ní bude mít co dočinění v tom druhém. Rozhodně to nemusí pojímat jako trénink, ale jede naplno, jede v závodním tempu a pojedou chvíli spolu, protože jsou to věkově stejně staří žáci. Máme právě teď samozřejmě, že vedoucí dívku v této kategorii. Chybí nám už tady tedy jenom Vojta Šalváci z kluku z týmu Herby Servis, to jsou ty mladší kluci na dva okruhy. Už ho tamhle Vojtu, průběžně páté místo. Okruh je náročný, ubíhají síť.
Hrdlíková a Bára Synáčková. To jsou děvčata, která bojují o další... Už není kam pospíchat, ale i tak jede naplno i do cíle. Právě teď v cíli zasloužený potles. My už budeme vítat i nejrychlejší dívku, která odstartovala ještě s minutovým odstupem od kluku. Teď zasloužený potles pro Jakuba Ranče. Úsměv na tváři, já myslím, že je velká radost. Teď už klidu a pohodě, Ivča Kovaříková. Další vítězná fotografie do sbírky. Pro Adama je tady ještě nájezd do závěrečného třetího okruhu. Že Marka máme cíle na místě třetím a Adam pokračuje dál, ještě třetí runda. Vítězové kategorie starších chlapců, 13 a 14 letých kluků, Filip Chýla. A samozřejmě potlesky pro Majo Losovou, která si dnes dojela pro druhé místo v tomto horkém sobotním dni. Pod obloukem je i Matěj Krčka. Top ten Teplice. Teď v cíli Vlaček Boháč, čtvrté místo. Poslední metry pro tohle borce, který ještě rozporádil svoje kolo na posledních metrech. Na místě třetím kategorie starší kluků. Stop nevítězů pro Honcu Pomahače domácího jezdce. Druhé místo pro Barčo. Ale podívejte na to, jak se to dala pěkně na závěr. Eliška Smržová je v cíli a čelo solo závod, tak rozhodně to nejela. Adastra Sokol Veltěš, čtvrté místo. Hezký, hezký. Matěj Krčka právě teď cíle na místě pátém.